Není snad magičtějšího čísla než je 13. Pro jednoho šťastná číslice, pro druhého znamení blížící se katastrofy. Právě s tímto tématem si pohrává kalendář, jehož tváří se stala španělská herečka Penélope Cruz. Kalendář jsme fotili v Madridu, takže kolem bylo hodně lidí, které jsem znala. Bylo to moc pěkné, dali nám dostatek času vytvořit tuto velkou produkci. Měli jsme na to 7 dní, ale fotograf vše stihl za 6, protože je opravdu rychlý a šikovný. Je to báječná osobnost, pořád se usmívá a dělá neuvěřitelné fotky. Je to skvělý umělec. Dvorním fotografem kalendáře se stal Christian Schuller. Získával zkušenosti u samotné Vivienne Westwood a ve světě módní fotografie je ikonou. Když jsem se dozvěděl o focení tohoto kalendáře a o Penelope, říkal jsem si skvěle. Tohle bude opravdu super. Mohl jsem vytvořit ten fantazijní svět. Ohromné příběhy a pak tato herečka. Silná osobnost. Ona je neskutečná, sen každého fotografa. Rozbité zrcadlo, černá kočka či pátek 13. jako symbol neštěstí. Pověry, které všichni dobře znáte. Penelope v kalendáři představuje silnou ženu, která se pověrám staví čelem. V soukromém životě tomu tak ale nevždy bylo. Dříve jsem byla hodně pověrčivá, ale byla jsem z toho unavená. Už toho bylo zkrátka moc a tak jsem s tím přestala, když mi bylo asi 25. Teď mi zbyly už asi jen 2 nebo 3 pověry. Jaké? Třeba sůl. Ve Španělsku nemůžete vzít sůl z ruky někoho jiného, nebo ji hážete za sebe. Nedává to vůbec smysl. V Miláně se setmělo a přišel čas na přehlídku po červeném koberci a závěrečný večírek. Miluju Prahu, je nádherná. Ten most. Karlův most, to je jedno z nejhezčích míst, které jsem kdy viděla. Je to okouzlující město plné historie a skvělých lidí. Ráda bych se jednou vrátila. Večírek to byl zdařený, alkohol tekl proudem a všichni se dobře bavili. Už teď se těšíme na další ročník.